Až já budu stará a ty budeš stár, pak budeme teprve roztomilý pár. Půjdem spolu tančit někam do lázní, budem jezdit tam, kde hudba roztomilá zní. Milí přátelé, já bych vás chtěla pozvat na šanzonový večer, který se koná 13. prosince ve středu v divadle u Valšů. Budeme tam celá skupina, která si vždycky říkala šanzon Věc veřejná. Bude tam Marta Balejová a Filip Sichra, kteří budou zpívat nádherné české i francouzské klasické šanzony. Já budu zpívat svoje písničky a naším hostem bude tentokrát herečka, pedagožka a recitátorka Marta Hrachovinová, která má pro vás připravené ty nejkrásnější vánoční verše. Tak se na vás těším ve středu 13. prosince v divadle u Valčů a začínáme v 19 hodin. Lístky si můžete pořídit na místě anebo klidně už teď v předprodeji. Tak krásné adventní dny.